Soustředit se, krásně, 24, ano.
Pane Sádka, sledovat boj po druhé místo. Uvidíme, jestli Štěpán uhájí. Štěpán tančí rychlosti. Myslím, že tohle je kvalitní výsledek, který by mu mohl zajistit druhé místo. 34, takže to je výborný výkon, 34. Šanci na přeběhnutí má Štěpán Holub a možná já. Taky se mi to nezdá. 26, tak. 26, dobře. Takže pojď, máš ty strany. Yeah.
spíno. Nie, myslím, že na vytrvalosti. Nie. Stále tu. Tak nestále. Poď. Na pohodu. První osmička. Druhá, šestnáct. Zajímala nějaká zahraniční
Thank you.